Dámy a pánové, hlavním rozhodčím finálového utkání je pan Ondřej Lerch. Jeho asistenti jsou pan Miroslav Fischer a Martin Leška. Pojďme se teď podívat na sestavu týmu Malagy CF. S číslem 1 nastoupí Carlos López, číslo 2 Gabriel Guerrero, číslo 3 Leopoldo Vázquez, číslo 4 Sergio Montalban, číslo 5 Pedro González, číslo 6 Adriano Ruiz, číslo 16 David Montes, číslo 8 David Ingrosso, číslo 9 Gabriel Martinez, číslo 10 Alejandro Tome, číslo 11 Ruben Garcia, číslo 12 Francisco Fernandez, číslo 13 Juan Carlos Rodriguez, číslo 14 José Manuel Romera, číslo 15 Oscar González, číslo 7 Alejandro Calvo, číslo 17 José Luis Pérez a číslem 18 Miguel Caballero. To je sestava týmu Malagy FC a teď už se pojďme podívat na sestavu týmu SK Slavia Praha. Číslo 1 Adam Dvořák, číslo 28 Filip Slavata, číslo 17 Jan Trédl, číslo 22 Martin Fatrdle. Teď už to vypadá, že bylo rozehráno finálové utkání. Samozřejmě vrátíme se ještě k té sestavě. S číslem 22, číslem 4 nastoupí Martin Sládek, číslo 3 Daniel Samek, číslo 2 Patrik Nikota, číslo 7 Albert Labík, číslo 13 Aleš Čermák, číslo 8 Ondřej Kryčfaluši, číslo 6 Štěpán Beran, číslo 15 má Adam Zapletal, s devítkou hraje David Novák, číslo 10 Lukáš Ambros, číslo 14 Tomáš Beran, číslo 20 Adam Beneš, číslo 11. Číslo 11 Martin Kerbler, číslo 16 Josef Jinoch a s číslem 5 je připraven do hry Lukáš Ilev. To jsou sestavy finálového utkání. Já pevně věřím, že tady vytvoříte aspoň trošičku fotbalovou atmosféru a že tady nebudete se jenom jen tak koukat. Tak pojďte fanit domácího týmu, Slávy do toho! Thank you.
Slavia, no? Jedna! První gol Slavie vstřelil hráč s číslem 4, Martin Sládek! A pojďte, zkusíme to jako ve velkém fotbale. Hráč s číslem 4, Martin! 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 Díky, a Slavia tak vede 1-0 ve finále. Thank you.
Yeah.
Yeah.
去大五了走。Dámy a pánové, za námi.